Dneska se z auta z roku 1886 pokusíme udělat úplně to nejnovější auto za pomocí tohoto portálu, který nám automaticky upgradeuje auta. Plus tady máme nějaký tajný portál, který zatím je zablokovaný. Vypadá to, že budeme muset získat informace tady o toho věci, který je zavřený v kleci. Nevím proč, ale asi má nějaký velký tajemství. Teď to ale vypadá, že tady nemáme vůbec žádný auto a proto je nejvyšší čas vyrazit do městského bazaru. Pomocí vašeho magického lajku mě tam pojďte teleportovat, hoďte sem lajka, jdeme na to za 3, 2, 1. Kde to sakra dávám? Jo, takhle, my jsme na palmě, no dobře. Tohle bude bolet, už to vím. Tady máme obrovský bazar, něco jako Ačka. Jdem se podívat a je už tady na nás čeká. Já jsem si nasmlouval auto za 30 dolarů, což je to nejlevnější, co jsem sehnal. Nazdar, pánové, nazdar. Tak, tady ty kráso. Ne. Pane, prosím vás, můžu si to teda vzít? No, jasně, už mi to dorazilo na účet. Šťastný cesty s tím letím autem, hlavně s tím nejezdíte na technickou, protože to samozřejmě pšt. Neprojde. No super, tak že to neprojde přes technickou, to jsem tak jako trošku čekal. Kámo. Pojďme, vědve. To je totálně neskutečný a pojďme rovnou zkusit tuhle tu rampu. Kámo, ty jízdní vlastnosti jsou hrozný. Sice to auto skoro vůbec nezatáčí, podívejte se, jo. Já když zatáčím, tak jdu automaticky do obrovského smyku a jako není to ideální, no. Není to úplně ideální, podívejte. Teď jsem se přesmykoval. A co do kopce, vyjede to kopec? S tím to má velký problém, jo. Pojď, jedem. Ale no tak. Máme problém, jo. Jedu dozadu. Dostali jsme se na letiště. Teď pokud se nepletu, by mělo stačit zajet tady do toho portálu. Jdeme na to, jo, dáma pánové. Jste připraveni na první proměnu? Já jo, takže pojďme na to teď. Wow, ty kráso, podívejte se na to, dáma pánové. Máme tady další auto. No jasně, to bude starý Ford, něco kolem 30. let. Jakože progres minimálně v roku výroby určitě máme. Ukažte vevnitř. No jo, to je nádherný. Ten klaxon, co to je? Kámo, no to snad ne. To nechceme úplně, jo, tohle to zažívat. Ta rychlost je hrozná. Jak mohl být ten Daimler lepší? Nej, ten Daimler byl skoro jak koňský povoz. A ještě zkusíme drift, schválně, jo. Ostrá zatáčka, to vůbec nezatáčí. Podívejte, dávám plnej rejt doprava a absolutně nic, jo. Je nejvyšší čas jít proletět dál a zjistit, co se skrývá za dalším vozidlem a jdeme na to. Wow, podívejte se na to, dáma pánové, a máme tady, ne. Tohle to by mělo být první historicky vyrobený Bugatti. Jakože ta rychlost, samozřejmě na klasický Bugatti z dnešní doby, to úplně nemá, ale minimálně na tu dobu. Už jako cítím na tom ovládání, podívejte, jo, plnej rejt dáme. A to už se úplně krásně ovládá. Hlavně to má volant na pravý straně, takže s tím bych mohl jezdit někde v Anglii. Podívejte se na to, ty kráso. No ale my chceme jít samozřejmě na další vozidlo a jdeme zjistit, co nás tam čeká jako další, takže pojďme, hop, wow, podívejte se na to, oh yes, tak to jo. M3, je to naprosto legendární auto, bude to takový konec 90. bych řekl, takže jsme poskočili třeba o 20-30 let určitě. Jak teď můžete vidět, ukáž? Kámo, tak tady to už je úplně na jiném levelu. Jsou to ty atmosféry určitě, jo. Doufám, že to byly atmosféry, abych se tady nespletl. To už si myslím, že docela sviští. Pojďme zkusit dát nějaký pořádný drift tady. Let's go. No jo, to se mi líbí. Ukaž interiér. Interiér je takový ten starý, typický bavorákovský. Fakt jako moc pěkný, ale pojďme se podívat na další auto a jdeme, letíme a hop, ale nic? Zkusíme třeba v obráceně, jo. Tak, hop, kaš, to nám jenom změnilo barvu a přidalo spoiler, takže, aha, portál na zpátek funguje jako tuning. Zkusíme jít tady za tím věcem, protože si myslím, že je nejvyšší čas se otevřít druhý portál. Nazdar, prosím tě, jak to, že tady nefunguje tenhle ten portál? Dá se to nějak zprovoznit? Vůbec si do toho nechci tlačit. No já bych ho rád otevřel, ale myslíš, že jsem tady asi zavřený úplně dobrovolně. Potřebuju dostat klíč od téhletý klece, který jsem nechal na svém experimentálním mostě, který se postavil na vesnici. Velice rád otevřu portál. Jedeme, říkal, že to je někde na vesnici, takže určitě mi to zaznačil na mapu. Mám takový pocit, že jsem to našel, ale není to úplně na vesnici, to je jako furt ve městě. Jdeme se schválně podívat, tady máme most z dřevěných klád. Pojďme to zkusit přejet. Pojďme na to, dáma pánové. Já, no tak, kámo, co to? OK, za náma se to propadá. Za náma se to celý propadá, ale vypadá to, že to zvládáme a jo, jsme tady. Ani to nebolelo a tady už máme připravenou krabici speciální. Jo, už to mám, výborně, máme klíč, super. Pojďme, dáma pánové, to dát ještě na zpátek, já doufám, že se nám to povede a... Ale ne, podívejte se za nás, jo. Ty kráso. No, ne, dělej, jeď. Jo, jsme tady, super. Kudy, já jsem se sem dostal? Jo, co jsem to musel celý obět, ale ne. Konečně jsem našel cestu ven, ale podívejte, mám normálně zablokovanou...
co děláte? Kámo, oni mě nahání, počkej, okej, musíme zastavit. Tyhle ty borci se nám asi snaží něco říct, ne? Co je? Co tady, co mi blokujete cestu? Já nemám čas na vás. Hečiko, vidím tě, jak se tady projíždíš po městě a snažíš se machrovat, ale takhle teda ne. Vyzývám tě na tuningovej závod, na letišti, na vesnici, jestli nepřijedeš. Nemáš sílu na to se ukázat. Čika. Kámo, já nejsi žádnej čika. Jaký čika? Tak jo, tak já přijedu, jo? Portál počká. Dobře, dorazil jsem na tenhle ten tuningový sraz. Musím vyzvat toho nejsilnějšího, co je tady. Další ještě přijížděj. Jsem zvědavý, jestli se tady ukáže ten parchant, který nás uráže. Ukáž. Kámo, skill má. Au, jo. Co to děláte? OK, pozor, takže jestr, nebo ještěr, nevím, souhlasil s tím, že s náma dá závod, protože zatím tady vypadá jako úplně nejzkušenější. Uvidíme, jestli si dokážeme vydobít respekt tady toho parchanta. Jdeme sem, musíme trošku určitě zahřát gumy na zelený hodnoty. Tak, jdeme na to, takhle by to stačilo klidně. Atmosféra je tak napínavá, že by se dala krájet. Pojďme, op. Ale ne, ale ne, ale ne, podívejte. Náma pánové, porazíme ho. Jdeme, pojď, to je vyrovnaný. Oni museli dát něco do motoru. Co to je? Ne. Ty krásu, podívejte se. Ajejej, prohráli jsme. No tak to ne. Já vám říkám, že až se sem vrátíme, tak to bude v plný síle. Koukám, že vědec už si vzal klíč ode mě. Tady máme tady teda samý starý křusny, akorát teda tenhle Rolls Royce starý. To ovšem vypadá velmi pěkně. Díky, že jsi mě osvobodil na oplátku, jsem ti tady připravil starý vozidla a je to jednoduchý. Když projedeš portálem, dostaneš nejnovější někde až verzi z budoucnosti, plus pro tebe mám menší výzvu. Postavil jsem v Sandy Shores jednu velkou rampu a pokud zvládneš přeskočit 7 bodů, dostaneš $1 000 000 jako bonus. Zkusíme si, budeme fungovat na tom bavoráku. A jdeme na to, dáma pánové, 3, 2, 1. Let's go, dáma pánové, sledujte to, dostali jsme opravdu novou verzi M3, podle mě to úplně ta nejnovější, co zatím je. Tady už jsme trošku na něčem jiným. Pojď do driftu. Ojojoj, ty krás. Celý je to fakt nádherný. Jako další můžeme zkusit tenhle ten traktor, jo. Konec konců, tenhle ten traktor nejspíš bude od Lamborghini, protože Lamborghini dělali samozřejmě traktory. Pojďme zkusit projet touhletou brankou a jdeme na to. Ty krásno, sledujte to. Dáma pánové, jak jsme se z traktoru, který jel 20 nebo 30, dostali na Lambosian, tak to je neuvěřitelný. Test na rovince. Já mám takový pocit, že s tím letí bychom mohli zkusit ten jeho, tu jeho rampu, kterou říkal. Máme si na to vybrat jedno auto. A jaký jiný než sakra Lambosian. Takhle teda vypadá ta rampa. Máme dát 7 bodů, takže skoro až, no prostě přes půlku. To, no tak to nevím, kámo. Speciální turbo režim. No, odpich jako nic extra. Let's go, dáma pánové. Pojď, 7 bodů. Jo, jo. Milion. Je to 7 bodů? A je to dokonce 8 bodů. Zároveň, když už jsme tady, takže počkej, já vystoupím a počkám si na nějaký úplně top auto. On mě někdo vyzval, kdo měl tu odvahu mě vyzvat, ale tím pádem, hele, když se on na mě troufnul sám, tak tím pádem bychom to měli počítat, jakože to dáme. Zahřejeme gumy na těch 35 aspoň. 3, 2, 1. Ty kraso, bacha, on je docela, no tak to vůbec, kámo, ale jak vypadají moje záda? Sledujte ten čas, jo, tak ten bude nekompromisní. Kamo, my jsme to dali za 12 vteřin. Zpátky v našem krásném městě. Mě by spíš zajímal asi tenhle ten Rolls Royce. No jo, to je elegán, jo. Tohleto auto je krásný veterán. Jdem ho proměnit na tu nejlepší verzi, která existuje právě teď. No, co to sakra? To je zase nějaký konceptovej. Rychlost není teda úplně ideální, ale podívejte vevnitř, kámo, tak tohle to už je jiný vesmír, jo. Podívejte. To už nevypadá normálně jako auto, tady není volant. No, pojďme, kolik to vytáhne. Vytáhne to aspoň, jo, 200 to vytáhne, ale tohle to spíš bude podle mě na takový ten komfort. Dáma barva, já doufám, že za dnešní video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanechte like, mějte se krásně a čau.